Po několikaleté pauze mohli milovníci vína ve Velkých Pavlovicích navštívit promenádu červených vín. Tuto jedinečnou soutěž letos zorganizovala společnost Víno z Velkých Pavlovic, jejíž vinaři se společně s členy Unie enologů podíleli na hodnocení vín. To se uskutečnilo v Národním vinařském centru ve Valticích a samotná prezentace soutěže a její vyhodnocení pak 3. únorovou sobotu v Sokolovně ve Velkých Pavlovicích. Promenáda červených vín je jediná výstava červených vín v České republice. Tady dneska ve Velkých Pavlovicích můžeme ochutnat 226 ohodnocených vín. Vína jsou rozděleny do 4 kategorií, přičemž největší důraz byl kladený na kategorii A, kde jsou červená vína ročníku 2016 a jsou to vína, která mají zbytkový cukr pouze do 4 gramů. Takže preferujeme na této výstavě opravdu velká červená vína, která jsou vyzrála. Další kategorie je potom kategorie B, kde jsou mladá vína ročníku 2017. No a protože ročník 2018 jsme teprve pozbírali, teprve nám leží v sudech, tak ten má opravdu čas na nějaké další hodnocení, tak ten tady dneska ochutnat nemůžeme. Je to takový jakýsi návrat ke kořenům, k velkým červeným vínům, které se běžně dělají ve světě a Morava má opravdu co nabídnout. V dnešní době vinohradníci a vinaři jsou schopni vyprodukovat opravdu krásná červená velká vína, která jsou srovnatelná s víny ze světa a jen je potřeba dát důraz při těch hodnoceních na ty vína do 4 gramů zbytkového cukru, aby vinař opravdu věděl, že jen tyto vína můžou mít potenciál pro další zrání a proto, aby se mohli nejen na místních, ale i na světových výstavách utkat s těma dalšími velikými víny. Je to výstava celostátní, takže když to vezmu, máme tady vína od Prahy přes Litoměřice až po Velké Pavlovice, Znojemsko, Slováckou podoblast, takže je to celostátní výstava a může se přihlásit vlastně kdokoliv. Rozhodně do budoucna chceme výstavu opakovat, chceme oslovit další vinohradníky a vinaře pro to, aby dělali právě červená suchá vína a k tomu nám hodně dopomáhá i Unie enologů, která převzala záštitu nad touto výstavou při hodnocení. A takže takový ten brand, ten punc té značky dobré kvality ohodnocení tady určitě bude i do budoucna. No a co dál? Rozhodně chceme v lidech vyvolat příjemný pocit z červeného vína, aby opravdu věděli, že na Moravě, a nejen na Moravě, ale i v Čechách se červená vína dělají skvělá a krásná a proto taková výstava musí existovat a fungovat i do dalších let. Jeden z cílů, totiž vyvolat v hostech dobrý pocit z červeného vína, se pořadatelům určitě letos vydařil. Příjemnou atmosféru rozhodně podpořila cymbálová muzika, která k vínu neodmyslitelně patří. Pro hodnocení vín jsme zvolili Národní vinařské centrum ve Valticích, kde jsou na to profesionálně zařízení a všechno se hodnotilo tajně přes počítač, kde nebylo možné nějakým způsobem tady tento výsledek vlastně zhodit, což je znát i na výsledku, že bohužel do Velkých Pavlovic nedošlo tolik medailí, jak bychom si přáli. Celá porota byla vytvořena z Unie enologů, no a ze spolku Víno z Velkých Pavlovic. Ačkoliv by se mohlo zdát, že akce je určená pouze pro milovníky vína červeného, nezapomněli organizátoři ani na příznivce bílých nebo růžových odrůd. Proč, když je tady tato výstava o červených vínech, proč tu nalíváte vína bílá? Jelikož jsme nechtěli zařazovat růžová vína jakoby do hodnocení na výstavu, tak jsme si říkali, že když přijdou třeba manželský pár a dámy nemají jako červené moc v oblibě, tak aby mohli přijít taky a dát si nějaký ten vzorek. Proč tady tato vína nejsou hodnocená? Jelikož je to vlastně promenáda červených vín, takže tohle jenom bokem jakoby prezentace velkopavlovických vinařů. Součástí veřejné prezentace soutěže samozřejmě také bylo její vyhodnocení.